Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines. Budeme pokračovat v budování našeho krásného městečka. Máme zapauzované, protože přemýšlím, co dál. Minule jsem se rozmýšlel, kam expandovat a nejspíš půjdeme sem, protože mám takový pocit, že... kde to máme? Tady? Aha, ne, tady je ropný průmysl. Sakra, já myslel, že tam je ten, jak to tady je takový zelený, nazelenalý, že tady bude úrodná půda. A možná tam je úrodná půda. Akorát to přebíjí ten ropný průmysl. Ne? Protože to je stejně na zelenalý, když to vypneme. Tohle je úplně stejně na zelenalý, jako... Tady je to taky strašně na zelenalý, ale to možná jenom označuje vůbec obecně ty... Jo, to možná bude obecně naznačovat ty nerostné suroviny. Protože tady je to modrý... A není to tam teda na zelenalý, tam je to modrý, taky na modralý. No, přemýšlel jsem, že se tam rozšíříme, ale ropný průmysl teda asi nepřipadá v úvahu pro nás. Tak to by bylo zbytečný, no, ale mám tady připravený takový projekt, no uvidíme. Nevím, jestli se k tomu ještě v téhle epizodě dostaneme. Tady každopádně si postavíme zase nějaké, pustíme si to, kolik máme peněz? 3250, no to je krásný. Trošku to tady rozšíříme, ještě jsem se chtěl podívat, máme teda 73 tisíc peněz. Potřebujeme nějaký zdravotní centra, budeme potřebovat určitě tady. Tyhle šílené cestičky, co já tady dělám, jsou docela hezký, ale neefektivní pro naše služby. Což je takový pitomý, no. Tady ty hasiči teda, tady to je docela prekérní. Co policie? Policii tady bude muset někde postavit, to každopádně. Tak, taky dáme... Tyjo, tady to bude hořet v téhle části. Bude tady vysoká kriminalita. Ještě tam budou určitě nevzdělaný všichni. A tak sem dáme policajty. Super, všichni jsou z toho nadšený úplně. A začneme tady stavit zase baráčky, tak... Sem, tady dáme obchůdek. Kdy budeme moct stavět třeba nějaký ten větší průmysl, i když na ten větší průmysl asi dlabeme, protože my chceme udržovat takovýto menší městečko, mohli bychom pak udělat nějakou tu část. Třeba tady právě. Někde bychom mohli udělat jakoby tady. Tady by to bylo takový oddělený od toho všeho shonu. Aha. Tady by byly mrakodrapy a velký budovy, velký průmysl, velký komerční zóny a kanceláře a třeba i takový ty velký obytní baráky. To by tam klidně být mohlo, to si dokážu představit. Ale tady dáme ještě tyhle prťavoučký obchůdky. Tak, zastavíme to tady, no ještě ne úplně, třeba bude potřeba tam něco dohodit, uvidíme, jak se to postaví. A ještě jsem si říkal rozšířit teda síť té městské dopravy. Mohli bychom, tahle linka možná na jedno to, jak teda nám jezdí ten, tady je to příšerný, tady jsme to nevymysleli moc dobře. Tady to bude katastrofa dopravní. Já stejně plánuju možná zrušení vůbec toho průmyslu pak do budoucna, ale to je samozřejmě hudba daleké budoucnosti. Kdybychom to celý zbourali a vydělávali úplně na ničem jiným. Tady je opravdu problém s těma světlama, s těma křižovatkama. To je tady trošku nešikovný. Tak, jak je na tom naše autobusová doprava, kolik vezou? Hele, jsou plný úplně. A další busy, já se potřebuji zkontrolovat busy, protože takovýhle přehled nikde není v podstatě. Tyhle, ta linka je plná. Tady je jediný přehled, co máme, tak je tenhle. A tady vidíme v podstatě jenom, na nic se nedá kliknout, vidíme, že to přepraví 149 lidí za týden. Což
mi toho moc neřekne. Já potřebuji vidět, jestli jsou vytížený všechny busy, nebo jestli ty první tři jsou vytížený a zbytek je prázdnej, anebo jak to jede. Ale vypadá to, že naprosto všechno je absolutně vytížený. Takže to se asi budeme muset podívat na to, kam postavit novou linku. A novou linku bychom mohli vést tady takhle, tady je samozřejmě úplně prázdno, takže tady to povedeme. Mohli bychom vést odsud, sem, odsaď, sem, a zpátky. Jo, to by šlo. Máme to až tady, takhle dál. Kam by to bylo, až sem? To dáme sem. Semhle. Tak. Tak. A už to spojíme. Můžeme to spojit? Proč to nemůžeme spojit? Můžeme to spojit. Tak, výborně. Paráda. Teď by měly vyjet nový autobusy. A už se tady tvoří fronta. Už se tady tvoří fronta, takže evidentně zájem o to je. Tak, to je jedna věc. A druhá věc je, ono pak jak ulevit té dopravy, že? Ty bláho, tady to katastrofální průmyslový zóny mi nešly nikdy. A asi evidentně ani nepůjdou. To je hrozný, jak tomu ulevit. Co tam postavit? Protože tady je blbý, že prostě přes tuhle silnici... Nebo tam prostě uděláme šestiproudovku. Nebo tam prostě uděláme velkou silnici, no. To je ale samozřejmě jenom řešení dočasný, protože teď je tady vlastně dvouproudovka, jeden pruh se přidá na každou stranu, no. Což tady ale není problém ani tak jako pruhy, ale spíš to, že si tady jedna křižovatka, druhá křižovatka, třetí křižovatka, to je naprosto příšerný a můžeme to teda zatím udělat takhle. Tak, to možná jenom lehce pomůže udělat ještě větší fronty, ale tady je problém v těchto křižovatkách. No, to budeme muset nějak vyřešit. Co naše skládka? 63% plná. To už se zaplňuje. A teďka dvě možnosti. Buď to postavit novou, a nebo budeme mít spalovnu. Spalovnu budeme mít snad brzy. Snad dřív, než si naplníme naši skládku. Takže musíme trošku pohnout s těma lidma, s tou populací. A začneme opět stavět tady. Tady to necháme na obchody a tady postavíme domečky. Tak. Tady máme obchody. Tak, poptávka je vysoká, na ten průmysl teďka zatím asi dlabeme, to nevymyslíme, nebo vymyslíme, ale strávil bych tím možná celou epizodu. Ono by to chtělo prostě nějakým způsobem odvést tu dopravu tak, aby to nejelo všechno přes tuhle hlavní trasu. Kdyby... No, necháme to zatím tak, jak to je. Kolik potřebujeme lidí? Nějakých 1200 lidí ještě potřebujeme. Já jsem chtěl pak vlastně dát tu dopravu zadarmo.
by rozhodně nebylo špatný. Tak a ještě si vytvoříme další distrikt. Ono je to úplně teda tady konkrétně jedno. Tady si vytvoříme, tohle bude, protože nebudou mít rozdílný ty nařízení, budou je mít stejný, tak všem, aby to aspoň nějak vypadalo. Tak. Jak se to jmenuje? Butler Square. Holy District. Vlastně dvě věci, které můžu ještě zadat, tak je water usage, což sníží spotřebu vody. A vlastně nainstalujeme měřiče vody, měřiče spotřeby vody. Což jsem dělal ve svém prvním městečku, který jsem hrál, a nemělo to žádný negativní efekt. Kromě toho, že teda mi to snížilo trošku příjmy, ale to nebylo nic zásadního. A snížilo to spotřebu vody, což bylo docela fajn. No, tady se to krásně rozšiřuje. Tady to teda asi necháme takhle úplně prázdný, protože tam opravdu není, ale tady máme nějakou prázdnou budovu. Spíš obchod teda. Obchod prázdný. Tak, jak jsme na tom se vzděláním? Vzdělání. No, tak základní školy jsou naprosto v pohodě, protože máme kapacitu 600. No, a vlastně chodí do školy jenom 314 lidí, takže to je naprosto bez problému. Střední škola je docela dobře vytížená, 700 z tisíce, to je hezký. Univerzitu ještě nemáme. A chtěl jsem si podívat na spotřebu vody, to je v pohodě. Spotřeba, tady budeme muset něco postavit. A tady postavíme asi tu naší vodní větrnou zde. Za 12 tisíc, 20 MW, to je super. To nám pomůže. No, krásně, že nám to zase na chvilku vystačí. No, co dál? Tady teda uděláme pak to rozšíření. Tady bude velký takový most tady plánuju. Asi takhle. Já jsem ho plánoval teda jako prvé rovně, pak jsem si říkal, že tady bude to zemědělství. Ale evidentně tam je teda ropa a na tu kašleme, takže to dělat nebudeme. A hlavně tady vůbec nebude průmysl teda nakonec, jak jsem se rozhodl. Tady bude prostě velká městská zóna, mrakodrapy a všechny tyhle budovy. Uděláme klasicky takový ten manhattanovský projekt, kde tam budou ty čtvercový čtvrtě, jo, kdy to bude všechno v pravém úhlu a taková klasika. Tohle se stane takový v podstatě trošku předměstí, no asi. Tak a obrovská poptávka stále po bydlení, tak to rozšíříme, tam to necháme volný, tak to tady asi nic nepotřebujeme, ne? Tak to rozšíříme sem. I po obchůdcích, tak sem dáme takový obchůdky asi nějaký. Tak. Baráky. Já do těch malinkých míst nechci dávat baráky, protože oni vypadají hnusně, ty malý baráčky. A taky potřebují mít nějaký obchůdky, že jo, ty lidi tam v těch čtvrtích, tak proto. Tak. Ještě jsem se chtěl podívat, mám sem vůbec zavedenou jako vodu a takovýhle záležitosti. No jasně, plánuju dopředu, tak to je pohoda. A tady jsem chtěl udělat teda ten nějaký ten normální průmysl, ale to asi sejde, protože ho evidentně nepotřebujeme. Takže uvidíme, co z toho tam bude. Kolik je ta skládka? 69. Kolik máme lidí? 4400. To je furt málo, to možná budeme muset postavit skládku ještě jednu.
Ta skládka, jak se naplní, tak prostě je logicky plná a nemáte už kam dávat odpadky, takže jsou dvě možnosti, co s tím udělat. Buď to si postavit druhou skládku a prostě mít tu druhou skládku, kterou budete mít do té doby, než zase ji naplníte, nebo postavit spalovnu. Ta spalovna má, myslím, že trošku nižší kapacitu než ta skládka, jako co se týče pokrytí vlastně toho odklízení těch odpadků, ale zase ten odpad spaluje přímo, takže mizí ten odpad. Jo? Nikde se neukládá, nikde se neskladuje, nikde prostě není. A hlavně ta skládka vyrábí ještě trochu té elektřiny, nějaký ten megawatt, takže to je taky výhodný. Tady tohle je hrozný, tohle je fakt příšerný, tahle křižovatka. Až koupíme tuhle část, tak s tím taky bude muset něco udělat. Protože to je děs. Jako výhoda je, naprostá výhoda je, že to sem nejezdí, že to nejezdí do města. To je super. Tohle, to, kdyby jezdilo přes město, tak je to katastrofa. Je to opravdu příšerný. Jak jsou na tom naše busy? Tady byla ta zastávka. Ty bláho, tady je plná lidí. Kde byla druhá zastávka? Byla někde tady. Ale ten park je plný lidí. Ty kráso, parčík je plný lidí. A druhá zastávka. Tady byla jedna zastávka, ta je teďka prázdná. A tady jsme jeli, ne? Tady. A jo, jak pár lidí tady je, jako. To je ten delší, ta delší linka. Ta je docela vytížená slušně, to se mi líbí. A ta nová linka není příliš vytížená. Ta nová linka není příliš vytížená. Ono možná je to fakt tím, že ty lidi většinou jezdí do té práce tím busem asi. Otázka je, jak to ta hra opravdu má. Jestli teda takový ti méně vzdělaní lidi, logicky z těch nižších sociálních vrstev, využívají spíše městskou hromadnou dopravu. A tedy nevlastní třeba nějaký auto. A nebo je to úplně jedno. Ale jak vidíte, ty autobusy jsou plný. 30 z 30, 30 z 30, zpátky 30 z 30, zase plnej. To je docela krásně vytížená linka. Tak, tady se nám to zatím postavilo všechno, ještě všechno teda neúplně, ale prostá většina. Ano, ty baráčky jsou krásný teda. Pojďme se podívat, co dělají naše baráčky tady. Jsem tady pojmenoval Ricino 15, I mentioned. Už bude skoro na třetí úrovni. Bydlí tam teda hafec lidí. A to je hezký grill. Hezký grill, to je hezký baráček. Autíčko. A tady byla někde Senjinova vila. Kdybych tak já viděl. To je škoda, že se tam člověk nemůže dát značky nějaký. Tady Senjinova rezidence, ta už je na třetí úrovni. Taky tam bydlí spousta lidí. Oni mají ten bazén takový napůl se vznášející ve vzduchu. Takže pokud by si chtěl někdo nechat pojmenovat baráček tady u mě ve městě, tak nech napíše do komentářů, já to přejmenuju. Tak, tweety. Hele, bydlení už jsme tak nějak úplně naplnili, to už nikdo tady bydlet nechce ani. Zatím teda, oni zase začnou. Postavíme zase nějaký ty obchůdky, protože to pořád chtěj. Tady to necháme volný pro případ, že tam budu chtít postavit silnici. A tohle bychom celý zastavili obchodama. Proč ne? Proč ne, dáme to tam, prdnem to tam. Tady bychom dali taky obchod. Tam je sice ten hluk z těch větrných elektráren, ale to vůbec nevadí. Myslím, že v obchodům snad uvidíme. Tak, máme 98 tisíc a bude na čase tady zbudovat teda nějaký ten projekt té dálnice. Já to vidím tak, že my uděláme tady kruháč. Velký kruháč.
Tohle je velký kruháč nebo malý kruháč? To je malý kruháč. Velký kruháč je jak moc velký? Velký kruháč je takový větší. Co sem dát ten velký kruháč? Taky možná nápad. Teď otázka, jestli sem dát velký nebo malý. Já bych sem dal... dáme sem velký. A dáme ho... Dáme ho takhle. Tak. Ale smažeme. A je potřebujeme. Teď. Budeme stavět tuhle tu silnici. A nechci upgradeovat. Já chci tohle. Tak. A to budeme stavět takhle, takže musíme tu pravou. Ne, to bude moc. Ne, na druhou stranu. To nechci tak Tak to uděláme rovný. Nebo tady ještě ne, ani zatáčka se nechytá. Takhle. Takhle. Tak a zvedneme to? Zvedneme to trochu. Výborně. Tak, to je začátek naší tady takové dálnice, která bude spojovat tuhle část s touhle částí, kterou si musíme ještě teda prvé pořídit. Stojí to 5500. A je tady teda lesnictví, to teoreticky bychom tam mohli udělat, ale asi na to kašleme. A je tady teda ta ropa, což je jasný, na to teda taky kašleme a nic jiného tady není. Farmaření teda tady fakt není, což je škoda, že to vypadá, že jako jo, ale to bude asi možná to lesnictví. Ne, to je fakt asi ta ropa, no, takhle se zobrazuje, když je na normální mapě. Tak, spojení přes dálnici ne, přes vlaky ne, lodní a vzdušný, koupíme to, super, je to naše a budeme tedy moc v příští epizodě pokračovat. Naší dálnici to povedeme, budeme nějaký zatočený most trochu, ať to vypadá nějak hezky, to není rovný a nudný. A pak vlastně z té druhé strany povedeme druhou tu silnici sem. Tak, super. Tak, já vám moc děkuji, nebo že bychom takhle zatočili, to uvidíme. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se zase uvidíme u dalšího dílu. Tak čau.